Dovolte, abych vás vítal na tiskové konferenci po druhém zápase čtvrtfinále série Česká pojišťovna playoff Tipsport Extraligy PSG Zlín HC Vítkovice Steel. Vítám mezi námi trenéra hosti pana Ladislava Svozila a domácího kouče Juraje Juríka. Úvodem zhodnotíme zápas. Pan Svozil má přednost. Tak dneska jsme začali líp než včera. Myslím, že domácí nebyli tak agresivní jako včera. Už jsme se jim v té rychlosti po té naší těžké sérii vyrovnávali. Hodně vyloučení, dali jsme paradoxně gol v oslabení. Udělali jsme tam potom dvě chyby, za které nás domácí potrestali. Samozřejmě těch faulů bylo hodně, hráči cítí křivdu, jsou tam emoce, já se jim ani nedivím, protože jeden trenér tady, myslím, že z Plzně, říkal, že ve Zlíně se nedá vyhrát a já s ním plně souhlasím, protože tak to je a dál se tomu nemusí vyjadřovat. Děkuji. Ale tak je pravda, že soupeř dneska hrál ale kolik než včera. Na rozdíl od včerejška, když chtěli hrát ty třetina, kdy jsme byli daleko agresivnější, takže jsme ty tlaky dneska tu hru natáhli, to nám nevyhovovalo. Jo. Tak jsme vlastně v naší přesilovce dostali gól a tím jim to mohlo ještě víc, že v podstatě v té třetině moc nevymýšleli, ty puky dávali hned ze třetiny, jsme se tam těžko dostávali. A jak říkám, potom zase postupem času jsme měli daleko lepší pohyb, byli jsme důrazní, tlačili jsme se do brány, z toho vyplývaly ty fauly, které tam byly, těm hráčům nezůstávalo nic jiného, jenom faulovat. A my jsme si těch příležitostí potom vytvořili ty brankové příležitosti a rozhodli jsme ten zápas. Pánové, vaše dotazy? Deník Sport, Michal Koštuřík. Samozřejmě, že je, že jsme si to řekli, jak jsem říkal, jsou tam emoce a prostě něco se dá uhlídat, něco se nedá uhlídat. Já se k tomu nechci vyjadřovat, jako já si myslím, že nemám tolik peněz, abych chtěl zadat pokutu, takže prostě my faulujeme hodně, domácí hrajou velmi slušně a je to tak. Možná tady o tom brankovišti by se dalo polemizovat v té poslední minutě, protože domácí hráči tam stojí pořád, když tam přijde k nějakému kontaktu, takže my jdeme ven, tak jako nás vykážou za brankoviště ze třetiny. Takže těžko prostě tady to nějakým způsobem dál komentovat. Další otázka? Já jsem o rozhodování nechci ani rozhodčích vyjadřovat. Prostě já jsem říkal, že hráči cítí křivdu, já se na ně nedivím a jeden trenér tady v Plzně, když se tady hrál o první místo, tak tady to prohlásil, já s ním plně souhlasím. Jenom připomenu, že série se teď přesouvá ke dvěma zápasům do Ostravské Čes Arény, čtvrtek, pátek, takže pokud není další ještě Michal. Uvidíme, dneska bylo nějaké vyšetření ještě a uvidíme, jak to proběhne a čas ukáže, jestli. Amateurů klub, a jsme všichni vážatí, hej!